Ahoj, já jsem Karolína. Dneska tady máme dalšího hráče amerického fotbalu, Tomáše Wolfa. Ahoj Tome. Ahoj Kájo, čau všichni. Tome, ty máš za sebou první sezónu amerického fotbalu, hnedka Iron Bowl. Co bys nám k tomu řekl? Tyjo, hele, od prvního tréninku do toho posledního zápasu, do toho finále, to bylo skvělý. Strašně mě to bavilo, myslím si, že jsem nebyl sám, myslím, že jsme se to učili všichni. Každému přeju to zažít a ten zážitek patří určitě mezi ty nejlepší v životě i pro mě. Ty jsi hrál dlouhou dobu basket. Jak bys tyhle dva sporty porovnal? No, basket jsem hrál, to je pravda, basket jsem hrál hodně dlouho, trochu si myslím, že skoro 20 let, takže docela dlouho. Pro mě to největší zjištění bylo to, že myslel jsem si, že hraju v basketu nějaký sport, který je jako týmový, ale až paradoxně v tom fotbale jsem zjistil, co to je týmový sport. Ty kluci fakt musí vytvářet tu práci pro toho druhého a to mě vlastně na tom baví, to se mi na tom líbí a to si myslím, že baví i ty lidi, kteří na to chodí. Vy teďka pořádáte nábory, berete nový kluky. Pravda, no. Hele, od září do konce října, tak v podstatě na jakýkoliv trénink, ideálně v neděli, informace jsou na facebookovém profilu, tak lidi můžou najít, kdo má zájem, koho to bude trošku aspoň bavit, kdo koketuje s tou myšlenkou, ať přijde vyzkoušet, ať přijde podívat, zkoušet si výstroj, ošát to, zkusit tu atmosféru toho tréninku. Je to super, myslím, že to každýho vtáhne, takže ať to jde vyzkoušet. Za mě určitě, ať přijde úplně každý. Já ti moc děkuju, Tome, a vy kluci všichni přijďte v neděli a těch kluků ještě více. Vítězství jsou další. Budeme se těšit, díky, čau. Čau.